I když mraky na nebi hrozily v sobotu 18. září 2021 deštěm, počasí zůstalo milosrdné, ale chladné. Stovky lidí si nenechali ujít setkání v areálu zámku v Kopaninách, který restauruje František Hubka a je zároveň majitelem. Komunitní festival si kladl za cíl především ukázat práci organizací, které přijali pozvání na festival a ve svých stáncích propagovali svou činnost. Bylo jich opravdu hodně. A tím byla i nastavena pestrost programu celého dne, do kterého skvěle zapadly i ukázky práce hasičů, městské policie až kynologů, chovatelů zvířat a dalších a dalších. Pro děti byly připraveny rukodělné dílničky, pohybové aktivity. Se skvělým ohlasem se setkaly komentované prohlídky částí zámku majitelem Františkem Hubkou a ukázali, jaký výsledek přináší houževnatost, obětavost a jasný cíl. Diváci potleskem ocenili vystoupení mokřinských šermířů. Samozřejmostí bylo občerstvení všeho druhu, na kterém se podílela i mongolská komunita, která přímo na místě připravila tradiční národní pokrm. Akci navštívili také ašský starosta Dalibor Blažek a starosta Krásné Luboš Pokorný. Poděkování za krásný den zaslouží všichni, kteří se na skvělé akci podíleli a obětaví organizátoři.